Ahoj miláčku, tak jaký jsi měl dneska den? Představ si to, Sár. Dnes jsme měli v práci strašnou dřinu, musel jsem zabít 10 lidí. To musel být pocit, co? Slavili jsme. Parchanti, tohle je přepadení a teď si klíče od trezoru a rychle, kde je máte? Pane, klíče od mříží jsou... Co blbneš, zbláznil jsi se, nemůžeš všechny zabít. Promiň, kámo, to bylo omylem. Tak znova, kde jsou klíče? To je skvělý, jak nám asi řeknou, kde jsou klíče, když jsou mrtví. Sorry, ale i mistr tesař se někdy utne. Jsem si myslel, že je to kamarád. Hajzl zasrané. Promiň. Jednou nahoře. Panečku, já jsem asi dobrý. Jednou dole. Je to v prdeli. A když dole, tak úplně na mě. A všichni. To bylo něco! Tomu já říkám výkon. Dneska mám chuť pořádně to roztočit. Co ty na to? Ani na to nemysli, ty vole, to je pěkná blbost. Moje matka mě vždycky říkala, do mě se nikdo srát nebude. Teď jsem se fakt nasral. Tak vylez, bastarde. Vylez, posero. Vystrč růžky, ať tě sejmu. Strč hlavu, ať ti můžu střelit. Nazdárek, tak... Mám tě! To se ti nepovedlo, ne? No to jste navomil. To je všechno, co dokážeš, jo? Jo! Game over, bastardy! No, doufám, že příště to bude trochu klidnější. Dneska jsem si málem nadělal do montérek. Opravdu děsná sramina. Tak, kde pak jsi schovaná? Co? Tome? Tak tady vás mám. Rozpářu ti břicho a neru ti do něj hlavu. Nech mě bejt, vzdávám to, já to vzdávám. Nezabíjej mě, brácho, brácho, brácho. Obleč se a vypadni. Utíkej k mámě, sráči. Mámo, mámo, kde seš? Mámo, já se bojím. Já chci domů. Pane řidiči, vystupte si, prosím. Vystupte z vozu, prosím. Jsi hluchej nebo co? A máš to. Nic se nemá přehánět. A dopadě. Smysl. Prosím. Karlo! Ty parcherte! Jdeme si pro tebe! Teď nemám čas. To jsem rád. Tak, tohle je moje království. Pane bože, to je smrad. Větší smrad už jsem dlouho nezažil. Je to spíš bordel. Nevychovaný. Ale ne žádnej hampejs. Tohle je podnik promovitější společnost. No vidíš, že to šlo. Nejseš tak špatný. Pořád se s někým dohaduju o nějakých kšeftech a nemůžu si ani dělat žádný poznámky kvůli poldům, takže si musím všecko pamatovat. A výsledkem je, že se mnou vždycky někdo vyjebe a přijdu o prachy. Ale... Se mnou nikdo vyjebávat nebude! Zap toho hajzla, Tome! Vystřel mu ten jeho podrazácký mozek z tý odporný hlavy! Nepárej se s ním tak! Je to sráč! Mohl bys už konečně držet hubu! Takhle se s panem Morelem nemluví. No, a jsme v hajzlu. Co se stalo? Dojeli jsme. No nemáme benzín. A sakra, to jsem nějak nedomyslel. Vypadá to, že se asi pěkně projdu. Takže, jak to uděláme? Urvu mu hlavu, strčím ji do svěráku a budu si s ní hodně dlouho hrát. To by mělo jít snadno. Podívejme! Další pán na holení. Do prdele! Nasral si mě a teď chcípneš! Pojďte se podívat, jak ho seřežu! Koukněte, jak ho zmlátím! Paráda! Vyříznu ti ksicht! Na kopu ti řeč! Aaaaaa! Já!
Nic lepšího neumíš. Já, zachraňte mě! O sole mio, la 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 la, la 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 la, la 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 la. Držte hubu, ženská, nebo vás taky sejmu! Pomoc! Pani, pani strašný! Víď tu zloděj! Onem, víď ho čapnout! Pomoc! Zloděj! On chce mě zabít! On chce zabít stará hodná Berta! Co na mě čumíš? Rozšlápnu ti ksicht! Jseš synem smrti, kriple! To měl být vtip, byl dost špatnej. Aha, to mě nenapadlo. Říká vám něco jméno Salieri. Takovej malej cholera, co? Prdajs! Jak ten šupák vypadá? Jako starý osel, tak to mé. To je dobrý. Konečně. Mám hlad jako vlk. Ahoj chlapci, tak co to bude? To nejlepší, co dnes můžeš mít. Okej, okej. Tady to je hrdino. Ježiši Kriste, je tady mrtvola! Ano, co je na tom divnýho? Balíme to. Přešla mě chuť. Tohle si přehnal, Tome. Ježiš, to je bordel. Nikdy bych nevěřil, jak se dokážou milionáři poblejt. Tak takhle jsem do toho spadnul. Salieri zuřil a mě po takových jatkách nebylo zrovna do zpěvu. No snad jste se z toho nesesypal. A... Nadělal jsi do kalot! No, dalo by se to tak říct. No to je úžasný. Takže zase jako za starých časů. Chcípněte! No to se ještě uvidí. Se mnou není žádná prdel! A co má jako bejt? Neserte mě! Nevotravuj! Se mnou není žádná prdel! Nevotravuj! Řekl jsem to snad jasně, ne? Sama nikdo srát nebude! Odprásněte toho kreténa! Ježišmarja! Pomoc! Nej! Nechceš radši utíkat za maminkou? Mami! Idiote! Co to jako děláš? Jo? No chceš mi dorazit? Tímhle se sám odepsal. Trefa! Skončíš s kulkou v čele, jestli se rychle nezdekuješ, že? Všichni chcípneme! Neříkejte. Do prdele, no takhle jim neujedem! Omlouvám se. Ten je chtěl krev. A ty jdeš jak s mnojem. Sorry. Ale i mistr tesař se někdy utne. No ty snad nemůžu vůbec řídit. Já ale nejsem žádný ochránce Taliánu, co si podělali život. Ty chrápeš, ne? Přestaň na mě řvát, nebo tam na tebe vlítnu a zakroutím ti krkem. Kapiš to? Případ uzavřen pro nedostatek důkazů. Paráda! Jo, dost dobrý. Běž do prdele! To je konec.